Zdarec všichni, mé jméno je Nejva, hrajeme The Long Dark, jsme uvězněni v ledové jeskyni, teda neúplně uvěznění, my tady tak nějak jako spíš přežíváme. Rozdělali jsme si oheň a musíme se dát do pořádku, nejsme na tom úplně líp a jdeme na to právě teď. První věc, kterou musíme udělat, je asi, že si dáme nějaký rákos. Tak, máme docela velký hlad, takže zaženeme hlad rákosem, to je takový jako neúplně vydatný a výživný zdroj jídla a energie, ale prostě udělá svoji práci. To si myslím, je důležitý. Tak, další věc, kterou můžeme udělat je, proč já tady mám svítilnu, nechci svítilnu, když s ní nesvítím. Máme tady dva cooking sloty a já tam takhle prásknu tady to maso jelení, který jsme si sebou přinesli. 1 kilo. Tady budou 2 kila. Tak, vybrat. Tady jsou nějaký antibiotika. Je to ten revolver pořád, no. Chtěl jsem jedničku, dáme si do ruky lampu. Koukneme se tady kolem, co tu máme, kam to vede. Jestli budeme mít nějakou cestu jakoby dál. Doufám, že nezabloudíme. A zkusíme pozbírat nějaký uhlí, ať se můžeme potom zahřát a usušit. A tady světlice. Asi vezmu. A, ne, to je kámen. Dobře, necháme si kámen. A tady tudy si myslím vede cesta dál. Nemáme úplně moc času. Kámen. A nemáme úplně moc času. Nesmíme tam nechat to naše maso. Spálice. Tady je cedr. Podpaloč nepotřebujeme. Prohlídneme mrtvolu. Já teďka pohrdnu trikovou obuví, protože ji nepotřebujeme. Musel bychom ji táhnout. Stejně to budeme rozbírat všechno na hadry, případně na kožešiny. Spousta kamene. Wow, to je ale solidní bludiště tohle. Co to? Když nám je trošinku strach, abychom se zpátky vrátili v pořádku a včas. Tak, dobře. Nebudem tady zase dělat troubu. Já už takhle asi možná budeme mít trošku honíčku, abychom se podívali, abychom našli cestu tam, odkud jsme přišli. Taková pěkná plošina nahoře, tady by se dobře rozdělávalo ohniště, to bylo docela hezký. Člověk by měl přehled o tom, kdo chodí kolem. Ale až příště. Teďka jsme si našli ohniště tam, takhle kousek dál, takže tam zůstaneme. Už jenom proto, že nám tam hoří oheň, samozřejmě. Nějaký červený světlo, že bychom byli doma? Co? Ne? To je světlo tady z vrchu. Tam nejspíš přichází noc. No, už je to tady. Už jsme ztraceni. Nejsme. Ještě máme polovinu času, než to bude hotový, to nevadí. Já schovám tady lampu. Máme nějaké oblečení, takže já zkusím snížit váhu toho oblečení. Titan z toho, který na sobě neneseme, tím, že ho rozeberu. Staromódní parka, to je 53 minut, ale my to chceme zpracovat. 20 minut, OK. To je dobrý, to nám vystačí, maso se nespálí, doufejme. Tak, zvěřina pečená, super. Zvěřina pečená, perfektní. Tak jo, máme upečenou zvěřinu. Můžeme tady takhle ještě rozebrat ty ponožky, které neneseme. Úkony zpracovat. A možná... Ale v klidu. Tady máme ještě tuhle tu mikinu. Slušná mikina s kapucí. A my na sobě máme tenký vlněný svetr, silnější svetr. A mikina 2% ochrana, plus 1,4. Je mi líto, pořád naše svetříky jsou lepší než tady ta mikina. Nedá se nic dělat. Tak, máme tam nějaký uhlí teda. Můžu cedrové dříví. Přidáme. Hodíme tam uhlí. Tak a sníme toho jelena. Ať se pořádně nadlábneme. Jenom to se dobře najíst, že jo? Tak, super, to bylo fajn. Možná se trošku napijeme, protože máme žízení. Máme žížení, poloviční žížení. Tak, a máme ještě docela dost energie. Tady je takhle spacák.
Mohli bychom ten spacák vzít a rozebrat. Nebo já tady použiju svůj spacák. Tyjo, položím já tady svůj spacák. Si přece jenom budu muset najít zase nějaký jiný místo někde. Tak, to je blbý, to je napřed. Ale to nevadí. Ano, u toho ohně prostě nemusíme spát. Tak, 4 hodinky to bude hořet. Pojďme si vzít tady knížku a 1 hodinku si nastudovat. Jen tak, rozdělávání ohně. To by nám mohlo zvýšit za chvilinku velkým způsobem naše schopnosti pro rozdělávání ohně, to je dobrý. Ano, tak to zvládneš. Ještě hodinku. Jo, dobrý. Začínáme být unavení. 77. Tady ten nůž zahodíme, necháme si ten jeden. A další nějaký věci navíc. Ale víte co? Já jsem teda řekl, že ten revolver si brát nebudu. Better safe than sorry. No jasně, já si myslím better safe than sorry. A který to je? To je to tenhle a není nabitej. Dobře, takže zahodíme. Říkal jsem si, že bychom mohli vybít a vzít si náboje z něj, ale žádný náboje tam nejsou. Tábora, který necháme hořet, zkusíme si najít teda místo, kde bychom se mohli ubytovat. S naším milým spacákem. Tak, zažehni. Nejspíš tady někde takhle jako... Tady to taková... Taky pěkný prostor. Můžu já si takhle vzít? Jo, já můžu takhle z Quickmeny si najít bedroll, to je dobrý. Člověk se pořád učí. Díl číslo 29 a pořád neznám všechno. Tak, půjdeme tady sem. Co tady na kameni, to vypadá jako pěkně. Mohli bychom třeba se takhle jako utábořit na kameni? Nemohli. Překvapivě. A... To je to kamení a tohle je ta cesta, kterou jsme šli, že jo? Tady někde bude ta vrtulka, nalevo. Víte co? Ne. Mám tam kafe u sebe, ale brát si ho nebudu. Tady to je takový pěkný. Možná bychom mohli zkusit na nějaký dom. Nějaký místo, kde bude prostor. Tam... Tady nahoře, že jo? No tak. Jo, tady leží Čeče, ten bych si tam jako ustlal, ale... To v celku kazíš. Půjdeme ještě kousek dál. Jak jsme to s tím oblečením? Jo, oblečení nám krásně proschlo. To je výborný, to je úplně super. Oblečení úplně suchý. Tady to vypadá dobře. Taková křižovatka. Pardon, tohle jsme chtěli, takhle. Jo, podívejte, už jsem tady zelená. Takže. Jo, teď tady se budeme hledat spacák, ok. Já se zkusím ještě najíst. Vezmeme si celý tady to maso. Skoro 1000 kalorií z 1 kila, to není špatný. Napijem se. A jaký máme čas? On je skoro půlnoc. Já si dám tady takhle šálek bylinného čaje pro lepší spánek. Tak, zpět, spací pytel. A já si myslím, že si dáme takhle 8 hodin, tak se vůbec nic nestane. S trochou štěstí nás napadnou skalní trolové nebo skřeti. Když čtete Tolkiena, tak asi víte, co by se mohlo stát takhle jako v divokých jeskyních. Super, jsme téměř vyspaní. Možná ještě tomu nějakou chvilinku budeme věnovat, tomu spánku. Jak jsme na tom tady? Jo, pomalinku vychází slunce, ale ještě 2. Já si myslím, že 2 hodinky budou fajn. Tak, šup, vstávej. Musí stačit, ne? Super. Jo, sluníčko. Sice ještě nevidíme, ale sluníčko už je nahoře probraný. Já mám 3 světlice, nebudu plejtvat petrolej, když ho máme v celku dost. A půjdeme takhle se světlicí. Zkusíme se podívat, jestli narazíme na nějaké zajímavé věci ještě. Nejsem si jistý, jestli tato ta jeskyně má 2 východy. Tím jedním jsme vlastně prošli sem dovnitř a bylo by fajn, kdyby ten druhý vedl někam dál. Tak, tady jsou nějaký takový modrý svítící huby na stěnách. Nějaký krystalky, nebo co to je. Wow, je to opravdu velký a rozlehlý. Tak co? Skoro se vstane tohle, to je cesta, kterou jsme přišli sem dovnitř, co?
Větvička. Odejď ze skně, zkusíme to. Podíváme se, kam nás to zavede. Tak šup. A to on stojí jiný místo. Je to tak? Je to jiný místo? Je to jiný místo. Vypadáte sem pořád v H4 Virvoli. Ale je to jiný místo. A je tady docela chladno. Kde jsme se to ocitli? Tamhle je vlk dole. Čau vlku. Lekne se. Nelekne. Já utíká. Nelíbilo se mu to. Je tady docela velká zima, ale já si myslím, že takhle jako když zariskujeme, tak ono nám jako trošku přituhne. Tady Ice Cave, nějaký sapling. Dobře. Vrátíme se zpátky do jeskyně, zkusíme se tam na chvilku lehnout a uvidíme, jestli se bude něco dít. Našli jsme jinou cestu ven, což je fajn. Bude to nějaká propojka. Pořád jsme teda v H4 Virvoli, ale to se nedá nic dělat. Než nás to nepustilo do milého údolí, tak uvidíme, kudy půjde ta cesta. Je tady světlo na čtení, to by bylo fajn, že bychom nemuseli plýtvat časem. A tady máme použít, studovat. Jo, výborně, můžem studovat, to je dobrý. Tak, jedna hodinka, víte co, dáme tomu ještě jednu hodinku. Teď se nám zvedne, určitě. Achievement Orenchen, Penitent Scholar, ok, to je pěkný. A rozdělávání ohně se nám zvýšilo, to mám radost. Jak jsme na tom se skillama vůbec? Zpracování mašin 3, vaření 3, lukostřelba 1, kde jsem to vzal, oprava oblečení, rozdělávání ohně na trojce. Nádhera, výborný. Tak, zkusíme odejít ven, uvidíme, jak tam bude s počasím. Doufám, že se nám to už umoudřilo, ať nemusíme tady trávit noc další věskyni. Kdybychom se mohli prozkoumat. Jo, počasí je lepší rozhodně. Nejsme přetížení. 31,94 kg, 32 kg neseme, to je úplně v pohodě. A poběžíme tady dolů. Teda doufám. Možná tady poběžíme kolem takhle. Tamhle se po klidu pasou jeleni na sněhu. To jsou dobří jeleni, se ničeho nebojí. A tady máme nějaký stěny, po kterých můžeme šplhat. Tady máme klouzačku dolů. To by nám asi ušetřilo spoustu problémů. Navždy. Tak, vylazeme tady nahoru. A tam lítají havrani. Co pak to asi znamená? OK, a tady nějaký hnusný křoví. Si musím prosekat cestu. Tak já to jako zvládnu. Fakt že jo, ty dobrý. To jsem ještě nezažil, že bychom tady museli prosekávat cestu, proklestit cestu někam pryč. Tak, já tam vylezu, tam teda něco bude, buď tam bude jelen, nebo tam bude nějaký nebužák zmrzlej. A obojí nám může přinést dobrý věci. Možná bych jelena uvítal trošku víc. Nestěžuj si, čeče. Tady by se na plošince taky dalo spát, si myslím. Jo, je to řehole, co? Takové přežívání. Tak, jsme nahoře. Je tady nebožák. Já se beru šípky. Tak, výborně. Tady další. Tak, koukneme se kolem, jestli tam nehrozí nějaký nebezpečí. Vypadá to dobře. Prohledáme nebožáka. 81%. Odtrhaný bavněný šátek, uhel. Ty jsi to měl docela dost na zdejší poměry. Tak. Kde pak to jsme? Tady prostě není po lidech ani památka, vůbec nic. Děláme si značku. Jo, a teď se teda blížíme někam tady tímhle s tím směrem, je to možný? Tady už jsme jakoby, jo jasně, tady tohle to jezero, kde jsme tady napadli toho vlka někde. Možná to bylo tady. A to znamená, že se možná blížíme někam do prostor, kde je ten medvěd.
takže buďme obezřetní. Když tak máme nějaký světlice, máme revolver, spoustu nábojů do něj, tak s trochou štěstí bychom se medvědovi, nechci říct přímo ubránili, ale mohli bychom ho zahnat. Já přemýšlím pořád, kam teda jako se vydat a kam jít. Tak. Tady se spousta toho křoví. Jsou nějaký... Když jsou nějaký vlci. Jako teoreticky jako se na spaní můžeme vrátit zpátky do té jeskyně, že jo? O co jde? O nic. Akorát bych se možná radši nějak jako posunul někam dál. Je ti zima? Wow. Teďka jsem se posunul, tady jsem takhle dolů. OK, víte co, já prostě půjdu tady takhle kolem dál a uvidíme, kam nás to zavede. Určitě na šťopkách. Kdybychom našli nějakou další jeskyni nebo něco na ten způsob, tak bych se samozřejmě nezlobil. To je tak jako spíš kapsa než jeskyně. A vůbec nic v ní není. Tady jsou nějaký rejší houby. Tak si je nabereme. Přesto nebudeme nechávat, že jo, co se s tím bude dít. Nikdo jiný než mi to nesebere tady. No je tam spousta, já vím. A, tak. Těch vlků tady docela požehnaně. A jsem to s něčím spletl, s nějakým jiným regionem, že tam těch vlků je málo, protože tady jich jako fakt hodně. Tak, co tady? Taký pěkný místo celkem. Tady bych chtěl mít chatu, to jo. Chata v jezerní kotlině. Akorát úplně moc nevím, kam jdeme teda. A chtěl bych se trošku zahřát, protože nám padá teplota. Já radši jsem, když prostě víme, kam jdeme, víme, co mám před sebou, ale protože to se může stát takové velmi rychle fatální. Když my jsme jako docela dobře oblečení a já jsem si uvědomil, že ten jeden vlk nám tam potrhal oblečení a já jsem si ho nespravil. Což je na koláku teda, to se musí nechat. Tady je nějaká jeskyně, podívejte na to. Uhu. A tohle to je. Ne, není to medvědí jeskyně. Je to jeskyně s nějakým nebožákem, který má u sebe světlici a má u sebe loveckou pušku. Jednoduchá parka. Přemýšlím, jestli si nic táhnout. Wow, spousta nábojů do pušky. To bylo docela jako... Just what I need. Just what I need. Přesně tak, potřebujeme pušku. Já možná budu trošku sirábek a tu pušku si tady nechám teďka. Tu pušku si vezmu sebou. Máme ještě docela dost času. A víte co, uděláme to trošku jinak. Ale zkusíme se napít, to ti 38, no to nám úplně nepomůže. Ta puška je těžká samozřejmě, co si budeme povídat, to o tom žádná. Zkusíme zase něco sníst takhle. Protože nám zase jako trošku stoupá hlad. Začíná nám trošinku kručet, což je vždycky nepříjemný. Tak, třeba ještě takhle jeden. A není tady něco, co bychom mohli zahodit? Ne, kameny si necháme. Možná by nebylo špatný, kdybychom teďka... Jak to tady vypadá? Já se tady zamapuju. Držme si palce. Tak, máme tady chycenou... Hele, a tady je mršina. OK, takže my jsme vlastně kousíček odsud, takže teď obejdeme vlastně tady tady tu skálu, kde je ta jeskyně. A teoreticky bychom se měli dostat k té srnční mršině, kterou jsme porcovali předtím. Co? Je to tak? No to tak není. Možná by to mohla být nějaká úplně jiná srnční mršina, kterou jsme ještě neporcovali.
Tak, já tady koukám kolem, protože furt tady někde čekám toho huňáče. A jo, dokonce tady jako nějaká hudba nám k tomu začne hrát, taková ambientní. Nejhorší je tady u toho mapování, že vy prostě nevíte, kde jste, že máte mapu, ale ta mapa vám prostě neukáže vaši pozici. To je strašný oprus, ale strašlivý. Tak, medvěda nevidím. A nevidím teda ani srnčí mršinu, jen tak mezi námi. Ona byla někde na vodě, pokud se nepletu, ale... Mně to skoro přijde jako úplně jiný místo teda. Zkusím se kouknout tady sem ještě takhle, kousíček za roh. A začínáme se zahřívat, to znamená, že teplota trošinku stoupla. Koukejte na to, tady není srnčí mršina. Ale je tady vlk, kterým jsme teda si dali nějak jako na prcku. A mám na sobě dost masa. 30 minut, to zvládneme. Jo, tak už to se vypadá, že... Tak, zpět. Už to se vypadá, že nás začíná dostávat zima. Takže nebudem... Není čas na hrdinství v tuhle chvíli. Vrátím se zpátky do jeskyně. A nemám žádný palivo, což je problém. Koukejte se sekira. Tady se takhle prostě valí sekira jen tak. Zkusíme tady nabrat nějaký větvičky. Mám trochu paliva z těch větviček, ano, to je pravda. A my jsme se tam vlastně prokáceli tím křovím, že jo, takže to nám určitě dalo něco do inventáře. Nejsem si jistý, jestli jako na větvičkách upečeme třeba celýho vlka, respektive menší polovinu vlka, ale musíme to zkusit. Tady prostě takhle naberu. Zase se zahříváme, což je taky fajn. A to je větev, to necháme být. To je tak nějaká větší větev. A víte, co je největší průšvih, že já teďka nenajdu tu jeskyni zpátky. Táhni. Ježišmarja, se tady jako chytnu do větve, jo. Dík. No tak. Tak to je peklo. Hele, tady je asi další mrtvola. Tady to muselo být asi drsný, co? Je spousta mrtvých lidí. Beef jerky, ok. Fuck. Tady se další vlk, jo. Půha. Tak, je to tady takový nějaký hodní vlky. Už chápu, proč je tady tolik mrtvých lidí. Za první nemůžete najít svoji jeskyni, ani když chcete. Navíc tady jsou neustále nějací prostě. Já tě nevidím, čeče. Pojď, já se tě nebojím. Tyjo, a zase. Jsem mu prostě... Drobné pomožení. Dobrý, to jsme ještě zvládli docela dobře. Tady se mi zdá... Jo, to je ten blok, který jsme párali. OK, dobře. Takže naše jeskyně musí být někde tady tímhle směrem. OK, je to drámo v Haštriver voli. Nejsem si jistý, jestli se mi to úplně líbí, tohle to. Ale my se musíme hlavně zorientovat a zmapovat, to bude asi základ, si myslím. Já vím, že mrzneš, vydrž ještě chvilinku, tady někde bude prostě místo, kam se schováme. Nebudeme tam sami, to ti může těšit, ne? To já jsem to jeskyni fakt ztratil. To je bloj. To je nahoru? Šli jsme z kopce dolů, že jo? Takže by to mohlo být. Já tak jako schovaná za křovím. Co je to tam? Tak, vlk zemřel tady někde. Nevidím nic a nefunguje mi zoomování, jak jsem si stěžoval posledně. Takže to je prima. Zkusíme ještě jednou najít toho vlka a najít si cestu od něj. Já se do té jeskyně dostanu, nebojte. Tak, tady jsem našel docela zajímavou věc. Search hidden cache.
Nespomínám si, že bych někdy viděl hidden cache, tyjo. Emeríčko, výborně. Zimní kalhoty necháme, ale vezmeme si určitě munici. Wow, tady věcí, ale já jsem teda těžce přeložený. Rajšetová polívka ještě. Tak, člověk nesmí být prostě jenom línej tady takhle rozebrat nějaký křoví. Jeskyní jsem tady ještě nenašel, samozřejmě, to jste se si všimli. Našli jsme spoustu jídla, takže pokročíme dál v našem questu za jeskyní. Podívejte, co jsem našel. To není úplně špatný, toto. Dokonce i hrot, dřík, Stasis, spoustu věcí. Ono to tam nevypadá se mnou úplně dobře, tak mezi námi. Já jsem pořád nenašel tu jeskyni. Což je teda jako... Což je problém, samozřejmě. Nacházím tady spoustu věcí. Je tady opravdu spousta mrtvých lidí z nějakého důvodu. Nevím, co tady stalo. Nemyslím si, že ten příběhový mod má tady sem nějakou návaznost. Já pomalinku jako tady asi mrznu, je mi velká zima a já tu jeskyni prostě nemůžu najít. Člověk by jako neřekl, že mi ztratit jeskyni, že jo? Asi nepotřebujeme tady dnes sluk takhle sebou, to mě akorát znervozňuje. Wow, pane, to je přemýšlím, co mám dělat, jestli se jako opravdu usídlit v nějaký jako proláklině, nebo jestli mám pořád ještě dál hledat tu jeskyni. Je mi fakt velká zima. Je mi zima. Nezdá se, že by se to mělo zlepšit nějakým způsobem. Přemýšlím, jestli je to tím, že mám hodně poškozené oblečení, protože jsem si ho blbec nespravil. Ale situace začíná být celkem kritická. On ještě, jak je prostě přetížený, tak se táhne strašně pomalu. A to je taky špatný. Tady to křoví mě strašlivě jako znervozňuje a překvapuje, protože vím, že ta jeskyně byla schovaná trošku za křovím, tady za tím zakrstlým keřem, ale tady prostě nikdy žádná jeskyně není. To je fmůla. No, možná najdu takový to místo, kde jsme našli tu cache, to bylo takový jako hodně jakoby zapadlý, dokud ještě světlo. Tam si udělám oheň. A tam se jako nějakým způsobem zahřeju, protože tady to jako nevypadá, že bych měl mít štěstí. Tam je ještě nějaký křoví, ale to je furt to asi kolem, kterého tady chodíme do kolečka, takže tam asi jeskyně nebude. Každopádně jako hnedle hra nabývá na dramatu. Tady to je problém, že tady nejsou žádný vlastně jakoby člověkem postavený budovy nic, to je hodně zajímavý. Co tam u vývratu? Nebyla jeskyně u vývratu? Spíš ne, co? Ne, tam je ten mrtvý člověk. Tady někde tím směrem musí být ta skrytá cache, takže se asi ubydlíme tam. No možná ani tamto místo, kde jsme teďka, víte co, děláme to ještě trošku jinak. Tady takhle, jak jsme našli ten luk, tak to bylo taky docela dobrý schovaný místo. Ono se začíná totiž stmívat a to je ten mnohem větší problém. Já možná stejně nerozdělám nikdy žádný spacák, to bude. A to je mnohem větší problém. Tady už kolem mě začne kroužit havraní, to je super. Tak přeci jenom zkusím najít tu cache a schovat se tam. Tak jo, tady už končí veškerá sranda. Jsme téměř mrtví, takže já tady se pokusím nějak rozdělat oheň, jestli se mi to povede. Vypadá to, že nepovede. V tom případě já si tady takhle vezmu lucernu. Zaženeme lucernu, která by nás měla trošinku začít ohřívat. Je to tak? Není to tak. A to je fakt už jako opravdu problém. Já tady nezvládnu rozdělat ani oheň, to je špatný. Že by tohle z toho byl konec našeho Williama. Já doufám, že ještě ne. Tady je takový rovný místo, tady by to možná teoreticky mohlo jít. A možná uděláme jednu věc, kterou asi budeme potřebovat. Já použiju tady takhle stimulant. Tak, trošku nám to zvedlo hodnoty. Já tady takhle zkusím doběhnout sem. Tady to je jako takový hodně krytý místo.
Tady dokonce nějaká jakoby střížka. Tak doufejme, že budeme mít štěstí. Tak, co tady? Půjde rozdělat oheň? Ne, já tady prostě nerozdělám nikde oheň, to je konečná, dámy a pánové. Proč to tady prostě nejde? Tady, podívejte. Trout, rozdělat oheň. Jdeme na to, držme si palce, tohle to bude jako za 5-12, pokud se to povede. Pokud se to nepovede, tak jsme jasní. Nouzový stimulant nás asi jako úplně moc nezachrání v tuhle chvíli. Tak, oheň hřeje, to je super. Přesně tak. Dáme tam úplně všechno, co máme, protože bez toho jsme prostě úplně na mydlení. Tady moc větrno. To mě řekněte, že já tady prostě nerozdělám. Wow. Je mi to jasný. Zkusíme si tady napít tady čaj. Ten by nám měl zvednout trošku konstituci. A zkusím se možná trošinku najíst. Uvidíme. Sníst tady tohle z toto. Tak. Ještě pořád je tady příliš větrno. To je smutný příběh. Takže já jsem dal všechno tady tohle z to moje... všechny tady ty moje klacky do... Tady to ohniště, ono je příliš větrno. Tak, teď to vypadá, že nás to trošinku zahřeje. Přežití v divočině tam ještě dávat nebudeme. Tak, teďka to bude hřát jednu hodinu. Pojďme se tady takhle zkusit vyspat. Bude to tady? Dáme si jednu hodinku. Tak, táborák nám zasl. Stále odpočíváme, tak vstávej. Přežiješ to? Jo, vypadá to, že jsme to přežili. Oheň nám vyhasl teda, co s tím neděláme. Tady bohužel nejsme ani nikde jakoby v závětří. Too heavy. Too heavy. Co pak je to tady? To vypadá nějaký dřevo. Jo, je to cedr, což je docela dobrý. Trošku jsme se dali do pořádku. Pořád máme tedy jakoby velký zatížení. Tady asi nikam se prostě rozumně nedostane. Mohli bychom to zkusit tím směrem. Ideální by bylo, kdybychom našli nějakou, samozřejmě, nějakou jeskyni. Protože nám je pořád klád jako blázen. Jo, chápu. Prohledáme zmrzlou mrtvou. To necháme, sekiru taky necháme. Vraní pírko taky necháme. Jak to vypadá tady? Musím se přiznat, že jsme takhle jako... pod hvězdnou oblohou ještě v The Long Dark nepochodoval. A je to dost dramatický. Tak, zažili jsem teda jakoby tu úplně nejhorší krizi, kterou jsme měli. To byla ta původní. Pořád jsme teda velmi, velmi unavení. My jsme hodně přeložení, to je ten důvod, proč se vlastně takhle nemůžeme pořádně pohybovat. Tady další kláda, kterou bychom teoreticky mohli použít. Jsou tady klacíky, tady je spousta klacíků. Takže a mě jako překvapuje, já jsem to trošinku podcenil, já jsem samozřejmě se měl ubytovat u tábořit už dávno někde dole, kde takhle nefoukalo. Teď jsem jako asi v tom nejhorším a nejblbějším místě, kde můžeme čelit nějaký nepřízní počasí. Co tady, není to tady trošku závětrný? Není tady prostě všude fičí, jak na větrný hůrce. A neřekl bych, že by to mělo být lepší. Tady? Tady to někde fouká, tady to je dobrý. Zkusme si rozdělat zase oheň. A jestli nám to půjde. Tak. Tady je prostor, kde by to mohlo jít. Použijeme trout. Svazek troudu. Cedrové dříví 85%, je docela dobrý. Tak, tady bychom se mohli chvilinku trošinku zahřát. A myslím si, že by bylo dobrý, kdybychom si zdřímili chvilinku. Come on. Používat stimulanty a takový věc, tak to asi v tomto chvíli nemá smysl, si myslím. Tak, výborně. Turned out pretty well, tak to je fajn.
Tak, jo, hřet hodinu a 53 minut. A my se pěkně zahříváme v tuhle chvíli. Zvládneme tady někde rozložit spacák? Tady takhle pěkně? Ne, nezvládneme. Ani tady dole. Tady takhle. Dáme si ještě jednu hodinku spánku. Já si myslím, že by nám to mohlo trošku pomoct a zvednout minimálně teplotu. Tak teď to vypadá, že oheň dohořel. Skvělý. Sebereme spací pytel. Jak to, že nám oheň dohořel, když jsme spali jenom takovou krátkou dobu? Jo, je mi to jasný. A já zkusím rozebrat tady tu větev s trochu štěstí. Tak, a vrátíme se zpátky k našemu ohni. Rozdělat teda Fajrun z jedlový větve bude asi trošku horší. Ale já si myslím, že bychom to mohli zvládnout. A jedlová větev bude hodně... Jo, v pohodě. Jedlová větev bude hodně dobrá na... protože hodně dlouho hoří. Tak. Trout a rozděláme si oheň. Co se děje? Je zde moc větr na rozdělání ohniště. To se sem dělá šlegraci. Já jsem prostě na úplně špatný místě. Tak, asi chápu, proč tady všichni zemřeli. Tak, já si sebou vezmu tady takhle lampu. Možná sbírat tady ten to jedlový dřevo. Bylo trošinku chyba. Čau, kámo, já doufám, že v brzký době nedopadneme jako ty. Byl hlavně velký nesmysl se začít plazit nahoru tady do těch kopců, to je prostě blbost. Tak, to je puška, kterou jsme odhodili, kterou asi neponeseme sebou. Tak, tohle byla krize par excellence. Já teď zkusím sníst tady tohle arašidový máslo, který nám dodá asi hodně energie. V tomto chvíli potřebujeme vlastně jenom energii. Já jako chápu, že něco vysává tvoji energii, ale co já s tím nadělám? Já takhle můžu přeložit jednu větvičku do táboráku. Tak, můžeme si dát ještě takhle třeba 2 hodinky spánku, to by nám mělo asi zafungovat. Jsme zahřátí, krize zažehnána, já doufám, že všechno dobře dopadne, musíme se dožít rána. Tohle to bylo teda jako to nejhorší, co jsem zatím v The Long Dark zažil. Bohužel. Noc se chýlí ke konci. Jo, a začínám tady se trošinku fičet, což jako není úplně dobrý samozřejmě. Já se zkusím pojet, jestli není nějaký klacík někde. Hele, klacík, větvička. Další. Bych se velmi nerad nějak vzdaloval od toho ohně. Tak, krásně. A 26 minut, to není úplně dobrý tohle. Tak, co se stane ve chvíli, když nám přestane tady hřát? Kolik je vůbec jako teplota takhle? 19 stupňů pocitově, ale to je prostě díky tomu ohni. A já tady žádný asi další jiný palivo mít nebudu. To není úplně dobrý. Tak, zkusíme co nejdřív, co nejvíc jakoby využít tady tohle z toho ohně, co máme. Protože jakmile odejdeme, tak samozřejmě začneme zase mrznout. Sebereme spací pytel. Tak, 6 minut. Nejsem si jistý, jestli na té v tuhle chvíli zlepší kondice, skoro bych řekl, že ne. Protože samozřejmě je... jsme hrozně unavení, takže si nezlepšíme nic. Ty vůbec o ničem nějakým lehání na zem nemluv. Tak, tady se bereme ještě kousíček níž, tam to vypadá, že mohlo být taky nějaký závětří. Asi se nebudeme pouštět do sbírání nějakých velkých větví, ale když tady budou klacíky, tak je pozbíráme a zkusíme si za chvilinku rozdělat další oheň, abychom prostě přežili tady tu krizi. Hele, tady je zrovna jeden. Mluvím o něm.
Tak, a budu tak drsnej, že si takhle rozsvítím petrolovou lampu. Ona by nás přece měla trošku zahřívat. No a vidíte, teďka už nám to klesá jenom, co se týká dvou šipeček dolů, místo tří. Což je třeba taky nějaká pomoc. Ne, nezasínej, vůbec nic nezasínej. Tak, zase nějaká dramatická hudba. Takový ty křoví a klacky, který skrývaly vstup do té jeskyně, kde jsme byli předtím. Doufám, že dramatická hudba neznamená, že tady někde se jako blíží medvěd. To už bych asi fakt nedal v tuhle chvíli. Tam je větvička. Tak. Dobře, myslím si, jako, že větviček máme celkem dost, abychom nějaký menší oheň mohli rozdělat. Chtěl bys takhle jako třeba někam jako povylézt, čeče? Ta únava nám taky moc nepřidává teda. Tak, co kdybychom se zkusili ubytovat tady takhle? Co, zvládneme tady tak rozdělat oheň? Jsme krytí, výborně. Tak, zkusme jenom takový menší ohýnek tady. Půjde to? Tady. A, trout máme. Takže rozděláme si oheň z větvičky. Tak, výborně, to půjde, to zvládnem. Tak, nevím, jak dlouho bude hořet, moc dlouho ne. Co, vytáhneme to na hodinku. Ale pá to skoro na necelou hodinku, takhle schováme lampu. A já tady zkusím zase rozdělat spacák, jestli se někde tady kolem zkusíme vyspat. Tak, dáme si jednu hodinku, tím se zahřejeme. Trošku si odpočneme. A s trochou štěstí bude lepší počasí. Výborně, jsme docela zahřátí, ještě 20 minut tady bude hořet, takže já zkusím takhle ještě si zdřímnout. Asi to nebude tak, oheň už uhasl, ale jsme zabalení, tak doufám, a jsme v závětří, tak doufám, že přežijeme, že neumrzneme za tu dobu. Jo, není to úplně ideální, ale výborně, máme tady další den, máme tady trošinku chladno, což se asi jako není čemu div. No, cítíš se tak unavený, protože prostě jsi málo odpočíval, no. Slyšeli to, ztratil si jeskyni přes noc. Přes den si ztratil jeskyni. To je ještě horší a větší ostuda. A to bylo téměř málem fatální. Ještě nemáme vyhráno, ale vypadá to, že situace je přeci jenom trošinku lepší. Můžeme nazbírat spoustu větviček tady. Takhle postupně budeme se prospávat, pokud nenajdeme nějaký jako bezpečný ukrytiště, který asi nenajdeme. Začíná foukat, je pekelná zima. Zkusím tady takhle poběhnout kousek dál a najít nějaký bezpečný a závětrný místo. Nic pokládat nebudeme. Vím, že máme spoustu věcí, ale všechno tady potřebujeme. Tamhle už se klube sluníčko. Dobře, tak. Jsme zase unavení. Já si zkusím přece jenom takhle ještě rozsvítit tu lampu, která nám nepřinese světlo, ale přinese nám teplo, aspoň trošinku. Ne, nevypadá to, že by nám přinesla nějaký teplo. Tak, co tady dole? Bude tady nějaký místo, kde se můžeme upíchnout a v závětří si odpočinout? Tak, třeba tady někde. Jo, tady to je docela dobře. Tak, zkusme si tady rozdělat oheň. Tak, doufám, že se nám to povede. Come on.
Výborně. Asi nebudeš hořet dlouho, viď? 6 minut. Tak, zase tam napereme všechno, co můžeme. Tak, zpět. 1 hodinka 48 minut. Já si myslím, že... když budeme šikovní, tak si tady tak 2 hodinky můžeme schrupnout. Jsme přece jenom závětří. A musí tady být nějaký příhodné místo na spacák. Tady. Tak, spát. Výborně. Teplota se nám naplnila úplně perfektně. A vypadá to, že venku docela solidně fičí. OK, tak jo, není tak strašný. Dámy a pánové, tohle to byla krize, kterou jsme, doufám, zdárně překonali. Ještě teda máme před sebou spoustu dalších věcí, které musíme udělat. Každopádně, pro tenhle díl se s vámi rozloučím. Půjdu se podívat po nějaký jeskyni, kde opravdu můžeme zůstat a kde se můžeme ubytovat přes, nejspíš přes den, protože tohle nevypadá na dobrý místo. Dnešní díl je u konce. Pokud se vám líbilo, pokud se vám tady drama líbí, tak určitě dejte palec nahoru, pokud nelíbí, dejte palec dolů samozřejmě. Nezapomeňte na komenty, odběry a podobné věci. Ať uděláte cokoliv, tak se hlavně mějte fajn. No hrajte dobrou hru a uvidíme se příště u dalšího dílu The Long Dark. Zatím čau.